Slavnostní udílení státních vyznamenání 28. října na Pražském hradě opět rozdělilo českou politickou scénu. Část politiků totiž nedostala pozvánku, další na protest odmítají přijít. Jak by měla vypadat důstojná oslava státního svátku? Smí prezident zvát jen ty, kteří mu jsou sympatičtí? A je správné na Pražský hrad protestně nejít? 20 minut radiožurnálu. 20 minut radiožurnálu. Mým dnešním hostem je poslankyně za Občanskou demokratickou stranu Miroslava Němcová. Dobrý den, vítám vás ve studiu. Dobrý den, přeji. Vy budete letos chybět na tom slavnostním ceremoniálu 28. října na Pražském hradě. Pokolikáté už to bude, paní poslankyně? Vlastně od nástupu Miloše Zemana do prezidentské funkce, takže po páté. Po páté. A je to letos v něčem jiné, tím, že je právě ono z té výročí založení republiky, vzniku Československa, tak vnímáte to jinak než ty předchozí roky? Vnímám to jinak. Já myslím, že každý vnímal, i když si uvědomoval v předchozích letech, že slavíme státní svátek, tak i všemi těmi událostmi, připomínkami, které běží už dobře půl roku, možná i více, vycházejí zajímavé publikace, výstavy, filmy, tak si každý z nás intenzivněji to datum připomíná a vrací se trochu do minulosti a samozřejmě to je mimořádná událost 100 let, takže ho vnímám jinak tento rok. A když říkáte, že to vnímáte jinak a zároveň jste zatím na této akci nikdy nebyla za dobu úřadování prezidenta Miloše Zemana, tak měla jste jasno od začátku v tom, že i letos nepůjdete? A nebo to vyplynulo z těch událostí, které se udály v posledních dnech? Já jsem věděla, že nepůjdu letos a protože trvají ty důvody, pro které jsem nechodila ani v letech minulých, řekla bych, že se spíše stupňují. Mám tím na mysli celkový výkon úřadu funkce prezidenta republiky a to, co mi nevyhovovalo, ať už zahraniční politika, nebo jeho dělení společnosti, nebo v poslední době stupňující se výpady proti novinářům, nebo to, jak štěpí společnost tím, že ani v minulosti nezval část těch lidí, osobností, ať už z akademické obce, ze světa politiky, z komunální, tak ty všechny důvody přetrvávají. Letos snad se k ním nově přidal ten nový prvek, kterým bylo nepozvání některých mých kolegů z poslanecké sněmovny a i ze senátu a to už jsem si říkala, to s tím jsem nepočítala, ale je to i pro mě ten motiv solidární, že nejsou-li oni pozváni, tak takovéhle dělení toho zákonodárného sboru, kdy každý z nás zastupuje své voliče a tím, že nejsou někteří pozváni, tak vlastně ti jejich voliči jsou postaveni do kategorie občanů nebo do řady druhořadých občanů a to si myslím, že je moc špatně. Mimochodem, bavila jste se o tom se svými kolegy například v poslanecké sněmovně a narážím na to, že Česká televize si dělala anketu mezi poslanci i senátory a z té ankety vyšlo, že skutečně velká část zákonodárců na Pražský hrad nepůjde. Více než 80 poslanců, více než 50 senátorů se té akce nebude účastnit. Tak jestli jste to třeba i probírali s kolegy? Rozhodně jsme nechystali nějaký jednotný postup, to já bych byla odpůrcem toho, myslím si, že každý si má zvážit své důvody a nikdo nemá být lámán v kole proto, aby šel nebo aby proto nešel. Na klubu Občanské demokratické strany jsme si jenom informativně řekli, že tady ta otázka stojí, ať se každý rozhodne, jak chce a postaví se k tomu, jak umí, ale musím říct, že mě i samotnou nakonec překvapilo to množství lidí, kteří se rozhodli nejít, tedy z těch obou komor parlamentních. Vy jste tedy jedna věc, je to vaše rozhodnutí se té akce neúčastnit. Druhá věc je otevřený dopis, který jste připojila k pozvánce, když jste ji vracela na Pražský hrad. Proč jste se rozhodla k tomu takto veřejně promluvit? A teď trochu se ptám proto, protože podle některých kritiků tím zase vy také přispíváte k rozdělování společnosti i politické scény, když to veřejně eskalujete. Tak zaprvé si myslím, že nestačí říct jenom já nejdu nebo já jdu, protože nakonec všichni, kteří jsme veřejně činní, tak jsme tázáni na důvody svých rozhodnutí a na ty kroky. A tak jsem byla tázána i já. Čili z toho mi vyplynulo zaprvé, že je potřeba ty důvody sepsat, aby bylo jasno, aby to nevypadalo jako nějaká ukřivděnost nebo něco podobného, aby bylo zřejmé ty důvody, nechť každý zváží, jestli jsou pro něj dostatečné nebo ne. A za druhé si myslím, že je potřeba nějaké takovéhle zdůvodnění mít pro futuro. Tím myslím, že až jednou budou chtít badatelé za 50 let posuzovat, co se dělo v naší společnosti v době, kdy si
připomínala 100 let svého vzniku. A teď by nebyla žádná výhrada, tak by řekli, aha, tak ono vlastně se všemi těmi kroky, které my třeba s tím odstupem let hodnotíme jako negativní z pozice hlavu státu, tak tehdy nikdo je neformuloval, nenapsal, nezdělil, tak všichni asi tedy jim to vyhovovalo, možná si něco mysleli, ale my badatelé se nikdy nedobádáme toho, co si mysleli, pokud to veřejně nezdělili, tak si myslím, že i pro tyto důvody je to užitečné mít. Mimochodem, když to tedy takto stavíte v tomto kontextu, že je dobré, užitečné i pro budoucnost pojmenovat to, co vám vadí na současné politické scéně, na prezidentu Miloši Zemanovi, není v tomto kontextu tedy třeba chyba to, že se občanští demokraté, bavme se za vaši stranu, k tomu nestaví jednotněji? Třeba Petr Fiala se, váš předseda, se účastní všech těch oficiálních příležitostí na Pražském hradě. Já si myslím, že to ani nejde, to takové jednotné demonstrativní, jsou to opravdu velmi osobní věci. Já jsem několikrát v tom Vladislavském nebo mnohokrát sále byla a vím, jak slavnostný a mimořádný okamžik to je už ve chvíli, kdy do toho prostoru vstoupíte. Ta mimořádná architektura, tam opravdu na vás ta historie dýchne, sedne, uvědomujete si, jak krátký je váš život v porovnání s tím, co bylo před vámi a najednou ta atmosféra vás pohltí a obejme a je to mimořádně krásný, silný zážitek. A ten já si myslím, že spousta lidí třeba to takhle cítí, že tam umí překonat například to, že jim vadí v některých aspektech výkon prezidentské funkce nebo lidí kolem pana prezidenta, že se o to odprošťují a že tam ten důvod nacházejí spíše v tom, že na tomto místě si daleko silněji připomenou význam svého státu a já bych nikoho nesoudila, zda tam jde nebo nejde, že měla jít celá ODS nebo neměla jít celá ODS. To si myslím, že, že takhle to není možné brát. A mimochodem, když bych to vzala z úplně jiného úhlu, není tato často kritizovaná hradní politika tak trochu součástí českého politického folkloru, protože hradní politika bývala kritizována za prezidenta Václava Klause, bývala kritizována v éře prezidenta Václava Havla, bývala ale kritizována i za první republiky, že je příliš odtržená, uzavřená a odtržená od zbytku politické reality. Tak žijeme-li ve svobodné demokratické společnosti, tak samozřejmě i ten prezidentský úřad a celý když řeknu Pražský hrad a myslím tím kancelář prezidenta republiky, tak jsou podrobováni kritice ať za první republiky nebo dnes, ale řekla bych, že nikdo z nás si neumí představit Tomáše Garrigua Masaryka, jak sedí u tohoto mikrofonu a říká slova, která na podobný mikrofon říká prezident Miloš Zeman, tak tam ten rozdíl 100 let je vidět evidentní, jak ta laťka spadla na samotné dno. Mimochodem, jaké se vám na to sešly reakce? Nejdříve třeba reakce od členů Občanské demokratické strany. Jestli vám chodí spíše podpůrné reakce, anebo negativní, které vás kritizují? Pokud je Občanskou demokratickou stranu, já ani jsem si nedělala nějakou rešerši, co se o tom, kdo myslí, kdo chtěl za mnou přijít, tak mi přišel říct a ty byly vstřícné, možná jsou takový, kterým se to nelíbí, nebo by s tou formulací nesouhlasili, neměli zapotřebí mi to říkat. Byla jsem si vědoma toho, že samozřejmě ti, kteří vidí pana prezidenta v jiném světle než já, tak je můj dopis v žádném případě pro ně nemůže být přijatelný, ale já před sebou formuluji to, co říkám ostatně 5 let pořád dokola a stojím si za tím, co jsem napsala od prvního do posledního slova. Mým dnešním hostem zůstává poslankyně za Občanskou demokratickou stranu Miroslava Němcová. Přemýšlela jste o tom, jak byste si představovala ideální oslavu 100 let výročí republiky? Já myslím, že v některých aspektech třeba probíhá, jenom že tím, že se soustředíme teď v debatě. A co to třeba je? Co třeba bylo tím to, co pro vám... mě se ohromně líbí. Teď jsem přijížděla jsem k budově Českého rozhlasu a jela jsem kolem Národního muzea a viděla jsem tu nádherně opravenou budovu, která navíc bude zpřístupněna do konce roku zdarma a všichni se tam můžou jít podívat. A je to nějaké připomenutí prostě budovy, kde se zhromažďovaly důkazy lidské tvořivosti a schopností. A to mě nadchlo a myslím si, že to je jeden z momentů výstavy, které probíhají, výstava na Letné, výstavy, které jsou v ulicích města, divadelní představení. Jdu na 2 slavnostní koncerty, na které se těším, na jednom už jsem byla toto úterý. Takže bych řekla z toho pohledu uměleckého, řada publikací vychází, ani je nestačím číst, mám ty knihy na stole a těším se, až se k ním dostanu. Tak to si myslím, že všechno jsou mimořádné věci, které
bych řekla, že jsou takovou tou ideální oslavou státního svátku a pak tam přicházejí ty rušivé prvky, ale já se snažím se soustředit na ty pozitivní. A mimochodem, jak vnímáte, že to výročí rezonuje u veřejnosti? Podařilo se o tom rozpoutat dostatečnou debatu a nebuďme třeba jenom u výročí stalet republiky, ale i u těch ostatních osmičkových výročí, která máme za sebou? Asi i ten letošní rok, tím, že je osmičkový, tak od samého počátku, od prvních měsíců tu diskuzi vyvolal. Ty osmičky nám v hlavě znějí a přemýšlíme o nich a já mám dojem, že společnost toto téma přijala a celým tím rokem nás provází, ať už to byl únor, kde jsme vzpomínali na rok neblahý rok 48, nebo připomínka roku 38. rovněž neblahý rok, 68. rok, zprvu naděje a potom ta obrovská frustrace a pak už 88. rok, který vypadal jako beznaděj, ale překlopil se ten rok 89. s obrovským impulzem, novým nábojem, restartem celé společnosti, transformací. Takže určitě to téma, cítím to kolem sebe, i z těch reakcí lidí, kteří mi píšou nebo se mnou mluví a i z toho, že třeba teď mi řada říkala, jak se chystají na ty výstavy a že půjdou jen tak do ulic courat Prahou, že se chtějí natáhnout do sebe tu atmosféru během soboty a neděle, tak myslím, že se to povedlo probudit ten zájem v občanech. My celý tento rok zároveň narážíme na to, co vy jste pojmenovala ve svém kritickém dopise na Pražský hrad jako jeden z hlavních problémů a to je ta rozdělená společnost, kterou část politiků dále a hlouběji rozděluje v poslední době. Napadá mě ale, nepřispíváte k tomu třeba i vy, občanští demokraté a další demokratické strany tím, jak velmi ostře kritizujete třeba vládu Andreje Babiše, hovoříte o tom, že jsme v situaci, kdy jsme v ohrožení demokracie, kdy jsou ohroženy demokratické instituty současné společnosti. Tak jestli vy tu situaci třeba zbytečně nedramatizujete a nepřispíváte k tomu rozdělování společnosti? Já bych odlišila několik věcí a tou první je střet parlamentních stran, které nutně v demokratické svobodné společnosti, ten parlament je bitevním polem, na kterém se vždycky, když se podíváte do stenozáznamu první republiky, tak tam byla obrovská dramata těch střetů mezi zástupci jednotlivých názorových proudů. Když se podíváme na nedávnou historii, například na ty střety, které byly mezi například Občanskou demokratickou stranou a sociálními demokraty, tak i v době vlády Mirka Topolánka nebo vlády Petra Nečase, tak ta kritika ze strany levice tehdejší sociálních demokratů byla obrovská a nemyslím si, že to znamenalo rozštěpení společnosti. Znamenalo to, že tady jsou ty silné názorové proudy, které nacházejí svoje uplatnění na parlamentní půdě a pro mě potom nad nimi má stát ta autorita, která bude teda hluboce lidskou autoritou, která bude se snažit tyhle ty proudy nějak usměrňovat k tomu, abychom alespoň v těch základních věcech společnou řeč nalézali. A to jsem přesvědčena, že Miloš Zeman v žádném případě nedělá. Takže vy máte pocit, že hlavním zdrojem toho rozdělování společnosti je prezidentský úřad, nikoli parlament, třeba nikoli ty rozpory ideové na parlamentní úrovni. Rozpory ideové musí patřit ke svobodné diskuzi i k té diskuzi, ke které vyzýval Tomáš Garrigue Masaryk jako základu toho kvasu společenského hledání nějakých řešení. Tam já nevidím tu příčinu, někdy jsou třeba na můj vkus na zbytečně vyhrocené, zbytečně vypjaté. Ano, o tom jsem hovořila. Ale i to k tomu patří. Podívejte se na parlamenty zahraničních. Já jsem byla v pro nás vždycky říkáme, podívejme se na západ, ty civilizované státy, podívejme se, jaká vřava bývá třeba v britském parlamentu. Když se podívám na ty jižnější temperamenty Španělsko, Itálie, když se podívám jinam, byla jsem na Ukrajině a to jsou opravdu projevy někde, bohužel ve Španělsku docházelo ke střelbě přímo v parlamentu před, já nevím kolika, to je 40-50 lety, takže ty parlamentní spory, kdy prostě ty emoce vítězí někdy mají podobu, která se ne každému líbí, ale já to pořád beru jako přesně to pole, které je k tomu určené. Tam se mají ty názory vyříkat a že jsou někdy velmi ostré a jdou nutně proti sobě, to k tomu patří.
Mimochodem, neprotiřečí si s tím vaším postojem třeba i postoj některých vašich kolegů uvnitř Občanské demokratické strany. Nejčastěji v této souvislosti bývá zmiňován Václav Klaus mladší, který vlastně souzní s prezidentem Milošem Zemanem, podporoval jeho bývalého tajemníka pana Jakla v senátních volbách, i když občanští demokraté v tom samém obvodu měli svého kandidáta. Tak jak to vnímáte vy, tenhle rozpor, který uvnitř ODS je? Není žádný rozpor v tom slova smyslu, že Václav Klaus říká své názory a většina z nás je nezastává, ale já chci říct teď našim posluchačům, že Václav Klaus není ten, kdo má mandát formulovat politiku Občanské demokratické strany. Je to její legitimně a demokraticky zvolené vedení a jestliže řekne Petr Fiala nějaký názor, tak to je názor Občanské demokratické strany. To je signál pro voliče, aby se rovnali v hlavě, jestli s tímto názorem souhlasí nebo nesouhlasí, ale jestliže říká něco Václav Klaus, tak je to jeho osobní názor a rozhodně to není vzkaz občanům, vzkaz od Občanské demokratické strany. Posloucháte odpovědi mého dnešního hosta, kterým je poslankyně za Občanskou demokratickou stranu Miroslava Němcová. Většinu pořadu tady hovoříme o vaší kritice vůči prezidentu Miloši Zemanovi a tomu, jakým způsobem zastává svůj prezidentský úřad. Nemůžu v této souvislosti vynechat otázku. Proč jste tedy zpětným pohledem, nebo jak se vy zpětným pohledem díváte na to, že jste v roce 2012 nešla do prezidentského klání a mohla jste jít? Byla jste vyzývána Občanskou demokratickou stranou, abyste se stala kandidátkou minimálně v primárních stranických volbách, abyste se pustila do toho boje a vy jste si to rozmyslela, vy jste řekla, že nechcete. Jak se na to dnes zpětně díváte? Úplně stejně. Já si myslím, že jako každý z 10 milionů lidí této země měl právo se rozhodnout, jestli chce nebo nechce kandidovat. Já jsem v té době byla předsedkyní poslanecké sněmovny, viděla jsem tu práci, kterou musím dělat a jedním z důvodů, ale ne tím hlavním, bylo taky to, že jsem se neuměla představit, jak skloubit tuto práci třeba s prezidentskou kampaní, která vyžaduje veškerý čas a jak potom tedy věnovat ten čas práci, která je mi určená, tedy práci předsedkyně sněmovny a rozhodla jsem se upřednostnit to, co dělám, tu funkci, kterou jsem tehdy zastávala a myslím, že to je normální proces, který probíhá v každém a vůbec toho nelituju. Tomu rozumím, spíš mě šlo o to, jestli se na to zpětně a já vím, že vy zpětně nerada přehodnocujete svá rozhodnutí, že říkáte, že rozhodnutí, která jste přijala, zkrátka byla přijata, ale jestli zpětně zrovna v tomto případě to třeba jste někdy nepovažovala za chybu. Ne. To, že jste se do toho ne, klání to nepustila. Mohla jste jít vy klidně do takového klání, byl tam důstojný v roce 2013 v první prezidentské volbě byla důstojná varianta Karel Schwarzenberg. Určitě já jsem ho podporovala i veřejně a našla jsem v něm člověka, který by ten úřad zastával dobře, takže vůbec nemám, proč bych na sebe jaksi se dívala jako na někoho, kdo udělal chybu a něco způsobil, to v žádném případě. Jinak tady to já jsem jít nemohla, jednak jsem nesplňovala věkovou podmínku a tak jednak to jsem nebyla vyzvána Občanskou demokratickou stranou. Individuálně. Každopádně do budoucna, k budoucímu rozhodnutí v tuto chvíli. Máte pocit, že máte zájem, měla byste v tuto chvíli zájem ucházet se o prezidentský post? Vím, že volby budou za další. Odmítám vůbec se zabývat takovouhle otázkou. Nikdo zodpovědný neví, co s ním bude za 4 roky. Nemá právo vyjadřit a dávat nějaká stanoviska, protože jde o příliš vážné věci a já tady tyhle ty spekulace, jestli mám 2 věci, kterých se držím, tak je to, že když už jednou se pro něco rozhodnu, tak se nevracím a neříkám pořád dokola, co by bylo, kdyby, protože to nikam nevede a tím druhým pravidlem je, že v žádném případě se nezavazuji k něčemu, co nevím, jestli nebudu vůbec moci splnit. Mimochodem, považujete za důležité to, aby se zájemci o takový úřad, jako je prezidentský úřad, k tomu svému zájmu hlásili dostatečně dopředu, aby třeba klidně i roky před těmi samotnými volbami, než k ním dojde, přišli s tím, že ano, já jsem ten, který má o prezidentský úřad zájem a budu formulovat své názory, povedu kampaň, budu říkat, jakým způsobem bych úřad zastával. Jestli to vnímáte jako podstatné tohleto? Já myslím, že v nějaké rozumné době, rozhodně bych neřekla, že 4 roky před volbou, ale v rozumné době se mají ti kandidáti představit spolu se svým programem. Jestli dnes, 4 roky před tím, než vyprší mandát současného prezidenta, už někdo chodí a tohle říká, tak je tím prvním kandidátem na to, aby nebyl zvolen.
Myslíte? Tak jsem o tom přesvědčena. Vzpomínáte na kampaně Anna Fischera? Ale tak ta nezačala přece jenom takto dlouho. Ta začala rok a půl nebo dva roky předtím. Ono takto dlouho ještě ani nebylo jasné, no, jaký typ prezidentských voleb. Ale je to úplně jasné a minimálně bych řekla z toho a těch důvodů by bylo víc. Já jsem si je nepromýšlela v hlavě, ale teď jenom, že jsme spolu na to narazili v tomto rozhovoru, tak minimální důvod je ten, že kdo se přihlásí teď a byť bude báječně formulovat svůj program, tak rok před volbami se přihlásí ti, kteří nebudou už tak okoukaní jako on, bude slyšet nový a jiný hlas, budou vidět lidé novou tvář, bude pro ně zajímavější, tenhle už bude okoukaný a samozřejmě, že všechno z toho, co si dá práce s tím svým programem, tak ti další si z něj kousek vezmou i bez té práce, kterou vynaložil on. Podle mě je úplně mrtvý ten, kdo teď ohlásí prezidentskou kampaň v budoucích prezidentských volbách. Tak když bych se zeptala oklikou, vy jste v poslanecké sněmovně tuším 20 let. Co je vaše hlavní motivace pro to tu práci dělat dál? Já po každých volbách se znovu uvědomuji, jak úžasnou motivací je projít těmi volbami a být zvolená lidmi, stvrdit to, že prostě vaše práce a vaše uvažování a vaše návrhy řešení dávají smysl nějaké části veřejnosti. A vůbec jsem to nikdy nespojovala s nějakou funkcí. Já teď ráda píšu Miroslava Němcová poslankyně, když se podepisuju. A podepisuju to s nějakou větší radostí, než jenom a fakt jenom předsedkyně poslanecké sněmovny. To je nějaké náhle, nějaké rozhodnutí, velká podsta a čest, ale je to volba, která za chvíli neplatí, ale 20 let se stvrzovat jako poslankyně a mě politika navíc strašně baví, pořád je to pro mě takový součást mého života, tak to je asi to, co mě nejvíc motivuje. Děkuji za vaše odpovědi. Takových bylo dnešních 20 minut Radiožurnálu s mým hostem, kterým byla poslankyně za Občanskou demokratickou stranu Miroslava Němcová. Děkuji taky. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.